Víte, první, co mě překvapilo, bylo to s tou whisky. Kdyby byla v jiném prostředí, tak neřeknu, ale právě tady. My ovšem taky pijeme, jak vidíte, ale velmi málo. Jako každý. Vyžádali jsme si informace od americké policie a dověděli jsme se jeden zajímavý detail, že Bella byla před několika měsíci zatčena ve Virginii, protože řídila opilá v noci auto. Vůz své matky? Musela jí ho vzít bez jejího vědomí. Jel s ní nějaký ženatý muž a auto mu zřejmě patřilo. A Loren se to dozvěděla? Jinak to ani nešlo. Ale prošlo to bez následků, ten člověk prý měl velkou protekci. To je nepříjemné. Já jsem ji totiž uvedla do spousty slušných a dobrých rodin. Ale ona se skoro nelíčila a nestala ani o šaty. Sama jsem jí říkala, aby byla koketnější. Jenže styl koketérie se velice vyvinul. A co dívka, to záhada. Já mám to štěstí, že mám jenom kluky. Nemohla byste mi prosím vás dát seznam rodin, kde jste ji všude představila? Já vám je napíšu. Je jich asi tucet. A mám uvést i ty, kde nejsou muži? Ne, to je zbytečné. Není vám dobře, pane Blanchone? To přejde. Třeba se mýlím. Ale řekl bych, že se asi v dívkách moc nevyznáte. Nevyznám se v nich vůbec. Nikdy jsem nebyl na koedukační škole a celý můj svět je jenom škola. Já se vlastně ze školní lavice dostal rovnou za katedru.